zbytku světa, jen já sám proti zbytku světa. Zrcadlo, zrcadlo, nazdejší, to je na světě nejosamělejší. Já aspoň takovej pocit mám, jako bych proti všem stál. Chtěl bych vědět, jak to bude dál, jestli se to nikdy změní, co mě od všech dělí, proč mi všichni, co znám, jsou tak daleko. Občas se sám sebe ptám, je přátelství, je na oko, připadají si ostatní stejně, hostejně, a dejme tomu, že si uvědomuju, že po zlomu nepřijde ničeho nic. Strach a extáze se střídá jako zima a hic, a poslední pár let mám na mále, a tak se snažím udržet nad vodou, aspoň do chvíle, než se utupím. Nejsem nejlepší kámoš náhodou, prostě jí nemusím, nedá se jí věřit. Kdyby měla kudlu, asi by mě bodla, je vážně podla, a já se jí ptám, jestli by mohla hrát aspoň chvíli prospěch vůči mým kartám. Ona že jen možná, a ona že jen možná, připadá, že život je fakt jenom o náhodě, že většina dobrých i špatných věcí v mém životě to je prostě náhoda, a svůj život absolutně nemám ve vlastních rukách. A jo, tohle byl Scotty, to vám, jestli vám vše líbil. Vám říznám, buďte sami sebou a nikdy se nenechte ovlivnit tím, co dobrý je ostatní. A věřte na lásku a snad na každého někde čeká.